No, to se musel škrabat a konečně jsi poprvé opustil fousy, vole. Tak ona ženská má fousy, ty ne? Já jsem viděl šutávat. Na 200 kusů. Vylučte ho, to nepatří. Krásná, vole. Jo. Takovou chlupatou, vole, do tělo, vole. O, se. Jinak. To je koko. Hej, Robe, doveď sem. Ale když ty jsem neznala, jo, takhle jenom tady v Brně, jo. Tam máš 3 náměstí za sebou. Nádraží, a měla jsem jít do Kauflandu, jo, do květinářství. A já Řekni na Filo něco. Co moudrýho? Něco moudrýho. Hradiště dostala jsem tam. Ty pro mě zrovna nic nenapadá. Soudu, já nevím, pojišťovna. Asi tak. A to samé To je zajímavý. já jsem obešla A teďka ty Radime. Počkej. Hej, ty nemáš ten displej. Jak to poděláváš na ten displej, abych to měl v tom okýnku? To točíš, víš teď? Jo. No, můžeš? Je mrtvej. Měla žádnou. Říkaj mi pan Povadný. Já jsem si zvykl, takže to mě říkal za pan. Je to pravda. Žádný kolik si platí Já si zaplatím 5 a 10 piv, tak doufám, že to neskurví, Ne, lásku. to jde, ale Já vím, co je. jsou 3 panenky. Dva jsem vypil. Nepil mě furt, kurva. Marta nám něco řekne. Počkej, přibližuj to musíš zaostřit, tady máš kolečko. Kolečko? Tady máš taky druhý kolečko, ti to musíš zaostřovat. Že při videu to nezaostřuje, takže to oddál co nejvíc. A toč tak. To máš taky jakože neostřejší. Mám to ostřejší? Já myslím, že určitě. Můžeš. Marta, co tvý rande? Na to se balí babi. A Teda borci. no, kdo ví, jak se jmenoval? Jmenovala? Hej, toč, ty bruči, kam točí, ty točíš něco? Ne, tebe. Hovno, na ty bruče. A Lucka? Luci, na co ty balíš chlapi? Na králíky? Na Playboy. Tomu říká králík. Králíček jeden a králíček druhý. Co nám povíte další? Radíme, víc. Počkej. No, teďka je mic. Dej vůl. Kdo to má kameru? Teda. Já udělám s Luckou rozhovor. No. Luci, kdy ti tak vyrostly prsa? 13, 14. 8. 2 roky, 3 roky. Cože? A s pinďourem. A nikdo neví, kdo naše třída. Lidi z Facebooku to nevíš. A těch je málo. Má ho tam. Je teda ale trošku menší, než jsme se představili. No taky. To bylo trapný. Já to vymažu. Já mám velký sebevědomí a já si myslím, že mám prostě